Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Ramba. Tady jsem vám přivezla šaty. Láska je, to je nějaká vaše značka, co jste si vymysleli s manželem, že? To je pro takový cyniky právě. To je pro cyniky, no láska je a teďko tam jsou, pozor, a tam je něco vevnitř, aha. Ano, to jsou šaty, jsou teda pro Ivanku, nebo kdybyste to chtěli rozšoupnout. Já se teď lek, že tě chcete natlačit do těch transgenderových jako... No trochu mě to láká, jakoby. Trendů teďko. Vy, jako podle mě byste je oblík. Oni říkali holky, že neoblíknete, ale podle mě byste je oblík. Takhle, jakmile oblíknu ty šaty, tak jdu invalidák. Ale tady je na zádech napsáno o tobě s ním. Ano. A my si myslíme, že to je Ivanky styl, teda já si to myslím, takže... No s tím si nezahrávejte to jako... Zaprvé je to Připravte Elko. Se teď... No to vůbec to odpárejte, to je vysoká strašně. No ale jestli to nemá být XLko. Ne, tak to vůbec, naopak. Chtěla jsem jí vzít M-ko, ale manžel říkal, že no, je vysoká. No M-ko nebe, na Ivanku M-ko nemůžete. Teď jste jí hrozně urazil. Že jsem jí urazil? Jo, my, před týdnem jí urazila moje máma neskutečně, protože jsme točili a máma jí řekla, protože jako jí má ráda, chtěla jí dát poklonu a to, no. To je moje máma, takhle dává poklony, řekla, Ivanko, vy máte, protože Ivanka mi furt hraje mámu, furt, ano. Už 15 let. Nejvyšší herečka jsou nejnižší liliputí, prostě hrajou furt dvojici matka a dcera. A máma jí řekla, vy máte stejný frňák jako to moje dítě. A myslela to dobře, ale vyznělo to blbě. Tak takhle, pokud maminka používá výraz frňák, tak tam se dá čekat, že ta žena... Mě by to nevadilo, kdyby mě to řekla. Vy s tím problém nemáte. Nemám, já bych jí řekl, pojďte se na svůj, no, ale... Ne, ale tak... já jsem to vyžehlila, složila jsem to osobně já a vy to tam takhle nacpete. Pojďte vidět to. Tak já vám ukážu, jak já to skládám. Já jsem to vyžehlila. Ne, ale opravdu, Honzo, to je vzácná látka, já se zbláznu. Já mám dneska fakt blbej den, já jsem se neměla lézt. Víte, co to stojí, to vyžehlit? Ale to se... třeba nedělejte vědu z žehlení, hele, tady. Když si to zmačkáte, tak já jí to řeknu, že to bylo perfektně připravený. Tak zaprvé... A nezapomeňte to tady. Minule jste něco zapomněl, ne, že to zapomenete. Vemte jí to. Jste sem přišla na takovou buzeričku, jako... Já jsem strašně nervózní. Takhle můžu začít? No, máte to blbě, já bych to skládala jinak. Podle toho švu zadního. Podle, jako takhle? Tak. A hezky to uhlejte na tom stole rukama, ať se to pak v tom pytlíku... Nestydí to udělat. No, já vám chci ukázat, že jsem tělesně postižený. Že? Já vůbec... Já, i když můžu to udělat já? Mě to hrozně ne, já to budu dělat. Já chci, abyste viděla, jak... Ale děláte to blbě víc, co mačkáte, pak se vám to nenarve. Ale ticho, se... já vám ukážu, jak těžký to je. Vy mě rovnou vystřihněte z tohohle dílu, fakt, to je... No tak, moment. Počkejte, takhle. No. No tak já to... Já to a teď to uhlaďte rukou, po celý dílce. Tak, výborně. No a teď to můžete přeložit, jo. A teď to dám takhle. Jo, ke kraji. Tak, teď ještě tady ten, aby se nevocasil. Aby se neco? Nevocasil, že jo. Aby se nevocasil. Počkejte. To doma neděláte nikdy, že jo? Tohle? Jste někdy? Kde máte žehličku doma? Nevíte? My, já nevím, jak se ta paní jmenuje. Počkejte. No. A... Dobrý. Kdo výborně skládá Ivanka? No, tak to se ta ocení, že jsem jí to složila pěkně. Tak to skládá výborně, já ne. Oh, moc jí pozdravujte. Jako nevzdychejte, že jsem vás takhle unavil. Já jsem do toho dal maximum, mně to nejde, nejsem na to nadanej. No, mám taky některé věci. Co vám třeba nejde? Hodně věcí, hrozně moc. No, tak moc. Říkejte. Ale teď si na nic nevzpomínám. Jo, takhle. Takhle, já nezvládám jako krizový situace moc. Ne, já myslím z běžných činností, co vám nejde. Auto řídit, to vím, že furt ne, to bouráte. Je strašný, no. No. To se nezměnilo. To se nezměnilo. Furt akorát bourám furt jakoby dražší auta. Od což od no, tak to se, že si dobře žijete, tak si to můžete dovolit. Přesně. Ale manžel se asi se mnou rozvede kvůli tomu možná. No tak, podívejte, vy jste se jmenovala Voříčková. A teď se jmenuji Ramba. Teď jste Ramba, to je jako teda horší opravdu... Horší už to nemůže být. To jsou dvě jména pro svět, jako. No. Ale to Ramba je lepší. Myslíte? No, tak je to jako Rambo trošku. No.
A vypadá to, že přijde Sylvester Stallone možná, nebo přijdu tak. Já. Ale je to takový světový. Voříšková je jako tragický z hlediska. Žešo. To jako, když venku napíšete, tak to vypadá jako azbuka chvílema, že jo? No blbý je, že se jmenuju Ramba teda světově, už když budu furt v Čechách, že jo? No třeba ne. No jo, to já se nikam neženu, neblázním. Ne. A váš pan manžel, on je Matyáš Ramba, že jo? Ano. A on se tak opravdu jmenuje? Ano. Jo? Jako myslíte, že se přejmenoval? No, že si třeba dal umělecký jméno. Tak to fakt ne. A co vás to tak rozespálo? Proč by tak si nebo třeba byl Hlaváček, jakoby Voříšková, a pak si dal Rambo nebo Ramba? Ne, já jsem se chtěla jmenovat Rambo, Tereza Rambo. Rambo. A ta paní na matrice byla příšerně proti. No, když on se jmenuje Ramba, no, tak se nemůžete jmenovat Rambo. Proč? Já a moje děti bychom se jmenovali Rambo, Rambo, Rambo. Já vím, ale tak já jsem Rambo a tohle je tatínek Ramba. No a co? A pak byste mohli být babičku Rambabu. To jako, to nejde. Víte, jak mi říkají? Karamba. No to je ještě docela hezký. Jo? Karamba. Když jsem těhotná, tak mi říkají Ramba koule. No, ono je z toho vidět, kde se tak pohybujete s těch. No, to je pravda. Ale těhotná, tak kolik je teď tomu malýmu? 2¾. Ale jednotky. 2¾? Co no, je roku nebo měsíců? No, roku. No, roku. Jo, počíte tomu mladšímu? No. Měřence je 5 měsíců. 5 měsíců, no. Vykojená jsem solidně. Na to, nebo na co se ptáte? Na tohle? No, je vidět, že jste trošku vykojená. Tak vy je máte dost blízko sebe. No, rozhodně, úplně bláznivě. Já jsem chtěla minimálně 4 roky. Jste chtěla. Hmm. No ale tak to jste měla domluvit s Matyášem. No to řekněte Karambovi, já jsem mu to říkala. Ale on je taky takovej umělec, on dělá ten cirkus nějaký a i ty scény, že jo, takovej ten jaký umělecký jste cirkus. Ne, jako myslím. Celý hrozný děl. Ne, že vytváří jako představení celý, ne? No, on režíruje, no. Režíruje představení a takový komerční akce a i vystupuje, ale už si připadá jako senior, má takový vysekaný jako postavu a říká, že se mu dělá bříško a že jde do důchodu a depkaří, protože akrobati depkařej v okolo 30. Ano, jo? Tam jo, tam to jde rychle. No. Proto já to nedělal. No, tam to jde rychle. No ale tak vám se daří dobře, vy pořád hrajete, že jo, v rámci. Já jsem měla hrozně dlouho volno. Jo. Já jsem měla, to není vidět, ale já jsem měla podle mě, já vůbec nevím, jak dlouho to bylo, ale od Svěráka jsem měla volno, od Honzy, od natáčení Betlémského světla. A Betlémský svět to není tak dávno. No, ale tak je to třeba rok, podle mě. No to je, no. No, tak rok volno dobrý, to jsem neměla nikdy. Takovýho volno. A takový, že byste vystupovala v něčem, co dělá váš manžel, to vás nenapadlo? No, mě to napadlo. No. A volně tam nechce. Nechce? Ne. Že prý, i kdybych, já jsem mu řekla dokonce kvůli jednomu představení, který se mi fakt líbilo, že bych teď 2 roky jako všeho nechala a nacvičila bych to. A on se na mě úplně vážně jako suše podíval, že i kdybych 2 roky chodila na moderní gymnastiku, tak nikdy neudělám to, co on potřebuje. Což má asi pravdu, ale. No asi jo. A hlavně taky bych potřebovala, oni jsou strašně hubený, že jo? Ne, ale on vám chtěl taky dát najevo, že nemáte představu, jak těžkou práci on dělá. No, to jo. A jaký nároky tam jsou, že jo? Vy jste zvyklá mít kostýmek a tak. To je pravda. Oni tam musí viset na těch hrazdách. To je pravda. A skákat do těch vejšek a trefit se zpátky a takový, že jo? No minule přišel s roztrženým obličejem. On vždycky, když je průšvih, tak volá Mirkovi svýmu tátovi, mýmu tchánovi. Nikdy nevolá mě. A vždycky, když nepřijde domů, tak už vím, že je průšvih, tak volám tchánovi a ten říká, no, on se zdržel, tak vím, že je v Motole. A minule to teda bylo dobrý, protože měl jenom rozražený v obličej. To je dobrý. V obličej je dobrý, protože ten jako oni nepotřebujou. Takže. Jo, vy jste se naučila takový zajímavý přístup, koukám, to je dobrý. Jako obličej oni nepotřebují, čili vy taky ne, čili jste klidná. Já jo, já svůj potřebuju. No a už jste přemýšlela o tom, proč volá tatínkovi a ne vám? Nepřemýšlela. No. Teď mi to došlo. No. Jakože se mě bojí, jo. No to já nevím, co v tom. No tak to naznačujete. Já nic nenaznačuji. Ale naznačujete. Když jste teď naznačujete. Teď jste řekla, že volá tatínkovi, když se mu něco stane. Nezlobte mě dneska. Říkala jste to? No říkala. A ne vám, a já se ptám, jestli jste už o tom přemýšlela. No, já nemám ráda, když je zraněnej.
Tak on se vždycky zraní, když je svatba, když se narodí první dítě. Prosím vás, když je svatba, ta snad byla jednou. No, ne? Tak byl zraněný. No, dítě, tak máte tak dvě, tak byl dvakrát, taky zraněný. No, no, tak byl třikrát zraněný. Vždycky, no, ale vždycky dělá tady tu akci nějakou. Dobře, ale proč se obrací na tátu a no, ne já na nevím, vás? To se zeptejte jeho. No ale kdo asi udělal chybu teda? No asi on, ne? Když se no proč by dělal on chybu? On je zraněný, krvácí a podvědomně jde za tím, ke komu má důvěru. Proč to nejste vy? Tak, aby se rozvedem. Nebo co chcete? Ne. Já se s tím rozvedu. Ale vy za tu chybu byste ještě na něj útočil, a on chudák raněnej se obrací na otce, protože se možná obává. Takhle, nechápu to teď já nebo vy? Já to chápu výborně. A vy jste psycholog? Ano. Externě jo. Tak to mě mrzí, že jsem nepřišla dřív, protože možná bychom to... Ty, jestli to teda jako skládáte ty šaty, tak možná... Já myslím, že byste mi nepomohl. Prosím vás, přece mě nebudete posuzovat podle nějaký manuální banality. No. Já ne to, ale vztahy máme jak z alabastru. Fakt? Čistěnky? Byste mohla závidět. Byste se mohla od nás učit. Já nezávidím, já to mám tak ráda jako s chybama, no. My se to učíme spolu prostě. No, ale tak on musí být strašně jaksi dobrosrdečnej, snášenlivej, velkorysej. Je. Že jo? Opravdu je. On si nechá trošku na sobě dříví štípat, ne? No to právě nenechá. Ne? Mm-mm. To jako vypadá, ale nenechá. No tak já myslím, že... To jako se mnou ani nejde. No. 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 To by... To si myslím, no. No, to by jako... To by jsme nemohli být tak šťastní, že jo? A jste šťastný? Jo. No, tak to je krásný. Jo. Jak to štěstí má každý jiný, že jo? No. Ale tak hlavní, když ho máte... Prosím vás, tak já vás nechci dlouho zdržovat, vy budete muset spěchat. Vy jste hodné. Miminku. Tak jo. Tak prosím vás, ať to dobře dopadne. Tak moc vám děkuju. Tereza Rambá!